Jdeme ani na zemi, vol to než to, vole, jeď! Dobré. Pěkně jedeš, zrychlí to! Správka, se to nejde spadne a zrychlí to! Paráda, už to drží, jeď! Obleze, jeď! Přidej, přidej! Přidej, vetr! To je pan Dění, co? Zarví, zarví. Pojď, pojď, pojď. Zrychli to, pojď. 5 metrů, zrychli to teď. Už to jede, zrychli to. 3, 2. Pěš. Zarví. Běž, rozběhni to! Dobrý, vole, správně. Zrychli to! Pojď. Minutu 10, motání. Začáru a položit, nehodit. Začáru a položit! Položit, to hodit! Začáru! Začáru až. A běž! Ještě můžu dát i kolibu, zaber. Pojď, zrychli to. Pěkně jedeš. Zarví. Běž. Pojď, zavr! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, krásný čas! Vy to, teď to musíš dohnat! Dobré, polož! Teď to musíš dohnat, rozběhni to! Jsi 35, dvě! Hej, dožem to! Zarví! Cílem doběhal závodník s číslem 8 Tomáš Goldenstein, SDH Bobrovník, v čase 4 minuty 3 sekundy 16 sekund. A ke svému závodu se připraví